Na Hlučské haldě vylili strusku. Rozhavená láva valí se po úbočí haldy. Rudá záře, sálající ze žhavé hmoty, proměnila rázem noční temnotu v jasný den. Z temnoty vyhoupli se dýmající komíny, vojčeské hutě i poldovky. Věže kladenského kostela i radnice. Vystoupili cvulety lesů i češní věže šachet. Také okolí starého Gertu se osvětlilo. Blíží se doba ranního střídání. Na pěšinkách k Edgertu je vidět hloučky temných postav. Havíži jdou na ranní. Jdou rozděloští, hnidouští i kladňanci z Nového Kladna i od Průhonu. Víte, Kladno je hodně zvláštní město. Ve Středočeském kraji je to druhé největší město, má 70 000 obyvatel. V roce 1820 přibližně mělo 2 000 obyvatel. O 50 let později mělo 40 000 obyvatel. Místní lidi to tady nazývali, to je Amerika, to je Klondike. A pak jako se tady objevil ten Karl Wittgenstein, je obrovský vlastně rozmach Kladna jako takového, má nesmírný strategický význam, vlastně vyrábí ty nejlepší ocele, že jo. Ten strategický význam se táhne až do 50. nebo 70. let, Kladno vzrůstá na těch 70 tisíc, plány jsou na 100 tisíc lidí a najednou prostě sametová revoluce, během 10 let se zavřou doly, hutě jsou zprivatizovány takovým způsobem, že dneska nesrovnatelně horší hutě kdekoliv prostě na východním Slovensku nebo v Polsku prostě vydělávají těžké peníze a to Kladno je sražený prostě na kolena. Kladno je takový jako zvláštní, že je z velké části vlastně už rozbité, destruované a ty trosky, to je taky zvláštní zjištění, že tak, jak mě ty trosky zajímaly třeba na Vaňkovce to umírání, tak náhle už jsem se dostal do fáze, že jsem zjistil, že u těch továren mě daleko víc zajímá moment toho žití a přežívání a nějaký cesty kupředu než ty trosky, které vlastně jsou mrtvý a trošku moc je to artistní a zajímají mě spíš obyčejnější věci, sociálno, to, jak ty lidi tam kde sedí a kde odpočívají a kde pracují a co si kolem sebe vytváří za prostředí a jaké malůvky tam si dělají. To jsou taky věci, které mě asi zajímají daleko víc než samotné trosky a zbytky z fabrik. Mizení některých továren mnoho lidí prožívá jako odchod epochy. Smyslu určitého stylu života, životní filozofie, ve které byli vychováni. Po zastavení hutí a těžby zůstal narušený životní pocit nezaměstnaných a rozkolísaná identita obyvatel průmyslových center. Stejný pocit prázdnoty také přinesla megalomanská monstra opuštěných industriálních trosek a dávno vyhaslých pecí a komínů, které zarůstají bujnou vegetací a vytvářejí takzvané brownfields. Kladno je takovým typickým vyhaslým místem. Dnes vojtěžská huť, známá po válce jako Koněv mlčí, stejně jako další objekty Poldy po zpackané privatizaci. Jádro Poldovky ale přežilo a je jasné, že výroba železa z Kladna nezmizí. Poldihyte má přibližně 120 letou historii ve výrobě nástrojových a speciálních ocelí. Největší skok udělala tahle firma poslední 2,5 roku, kdy se nám podařilo sestavit úplně nový management firmy a dosáhli jsme toho, že se Poldovka vrátila zpátky na trh s nástrojovou ocelí. Dneska vyrábíme přibližně 1500 tun nástrojové nerezavící a speciální ocelí pro celý svět. Firma, která byla krátce po revoluci několikrát prodána, zprivatizována, následně se dostala do konkurzu, je dnes na špičce svého rozvoje a tenhle trend budeme udržovat dále.
původní úplně výroba v roku 1898, tak v těchto prostorách byly první dílny. Vlastně je to, kdy začínalo kování, kovářství, ušlechtilá výroba, ocelí na Kladně. A toto jsou prostory, kolem kterých se začínala výroba. Zde se nacházíme v lodi volného kování a výroba je vlastně tradicí. To, co bylo od roku 1924, jsou to volné kovárny s horním bucharem padacím. Toto vidíte manipulaci pomocí manipulátorů. Je to vlastně manipulační stroj s natyčovou ocel, na kruhovou, na kvadráty. Jsou to staré stroje, které do dneška jsou v provozu. Tady buchary dvoustojanový na páru, který mají hmotnost úderu jednu tunu až dvě tuny. Proto se to překovává, aby se zjemněla ta struktura, aby byla kovářská struktura a aby došlo k prokovanosti. Takže prokovanost poldy zaručuje u materiálu 4 až 5. Čtyřikrát se zmenší průřez, jo, proti původnímu průřezu anebo dílka. Ono ty věci opravdu mizí a je jich málo, že to nějakým způsobem vyjadřuje období od, dejme tomu, předválečné období, ale hlavně jsou tam pozůstatky 50., 60. a 70. let a hlavně ty 70., 80. let. A se náhle dneska jeví strašně zajímavě z estetického hlediska, z hlediska designu, z hlediska vůbec sociálna, jak ty lidi tam fungují mezi sebou, i z hlediska jako nějaké svobody vytváření věcí, které tam třeba lidi dělají v rámci koutu, kde svačí a kde přežívají, tak tam se odehrává něco na pomezí designu a lidotvořa. Jsou tam vlastně strašně zajímavé předměty, které a stopy po lidech, které jsou opravdu pro mě daleko živější, než kdyby se šel podívat někde na nějaký do nějakého muzea na věci. Já jsem tady dělala od mládí a pak jsem dělala v šově u Japonců a vím, že to je dřina. Tam to bylo pásová výroba a tady je to jako lepší tohle. Dělala jsem ve válcovnách tady za komunistickou. Jako takto. Jsou jako hodný na nás a je to dobrý. Lepší je dělat mezi chlapama než mezi ženskýma. Chlapy jsou dobrý. Víte, já sem jezdím možná 8 nebo 10 let s americkými a s kanadskými studenty. Když já jim dělám exkurze po České republice, tak oni milují dvě stavby. To je katedrála svaté Barbory v Kutné Hoře a Huť Koněv na Kladně vlastně. A ta Koněvka jim je ještě bližší, protože oni jsou od toho středověku jakoby vlastně odříznutí. Co se s tím dá dělat? Na západě existuje celá řada, ale dneska už i u nás, konverzí těch vlastně historických industriálních budov, baráky na bydlení. Něco se povede, něco se nepovede. Krásný kanceláře. Ta architektura je často hrozně kvalitní, protože stejní architekti, kteří dělali velkou architekturu, jako Národní divadlo, tak stavěli taky vlastně tyhle ty industriály, protože se něčím vlastně živit museli. Pak je další možnost, že si vezmeme industriální areál, třeba s Haldou,
a normálně ho necháme vlastnímu vývoji. To znamená, v Německu to řeší tak, nemůžeme se o to starat, necháme to spadnout. Jo? A je to logika jako středověkýho hradu. Dneska víc českých studentů jedou radši do industriálních ruin pomalu chátrajících, než aby jeli prostě někam na Karlštej nebo na nějakou ruinu jako takovou. Ono je to kupodivu dobrý i pro ty zvířata, pro netopíry, pro sovy. Že jo? V těch pohádkách vždycky člověk vejde do starého mlejna a vyletějí proti němu sovy a netopíři. To nezažijete. Všichni starý mlejny mají pražáci, jo? Ale vejdete prostě do staré šachty a proti vám ty sovy a netopíři prostě vyletějí. Krásná Poldi je také moment, kdy Brusi z ničeho nic si strhne brýle a utíká od práce ven a pryč a pryč a dívá se nahoru do nebe. Dívá se potom na haldu rezivého šrotu, na ptáčky, kteří se omylem šli napít do vařící kaluže. Dívá se, jak opařené těličko poskakuje do rezatých trubek, jak všechno má svou mučírnu, všecko i svůj ráj. A Brusič se vrací do brusírny Cágly, znovu si připíná ochranné brýle, tiskne knoflík a znovu se dává do práce. Když se hledá právě co s těmi objekty, tak se často používá termín konverze. Musím říct, že my jsme například teď, když jsme pořádali výstavu konverzí průmyslových objektů, tak jsme radši použili název jiné využití těch objektů, protože ono skutečně se jedná o jiné využití, než jaké bylo to původní. Jedná se o nalezení druhého života nebo prodloužení života těchto objektů, ale my k tomu musíme mít důvod. Ten důvod může být památkový. Tehdy, když se jedná o objekt, kde rozeznáme jeho památkovou výjimečnost. A tam se vlastně jedná o objekty, které by měly být zachovány pokud možno co nejautentičtěji, nemělo by se s nimi mnoho dělat a měly by být skutečně dokladem těch hodnot, které stojí za to, aby byly zachovány. Ale pak je řada ještě dalších objektů, a to je to, co nás právě zajímá, které třeba ani nemá smysl prohlašovat za kulturní památky. To jsou objekty, které jsou něčím výjimečné, atmosférou nebo kontextem urbanistickým. Nebo často se může jednat i o to, že prostě jsou to jakési schránky, které lze i třeba z ekologického důvodu znovu využít.